Já jsem si pro vás dnes připravila prezentaci na téma muzikál na ledě Popelka. Teď vám povím něco o projektu. Vlastně muzikál na ledě je specifickou českou originalitou a spočívá v myšlence propojení jednoho projektu, a to je divadelního představení na ledě, které zahrnuje zpěváky, herce, tanečníky, krasobrusláře a vlastně který by se měl odehrát muzikálový příběh. Současně ale právě na jevišti a na ledové ploše, které o tom bruslení, což není úplně v České nebo vůbec po Evropě známé. Mám tady vlastně něco o autorovi, který vymyslel vůbec celý projekt, a to nejenom zrovna Popelku. Byl to Jindřich Šimek. A on už vlastně v tomto projektu zrealizoval dvě autorská díla, a to pohádkový muzikál Na ledě Mrazík a ještě romantický muzikál Romeo a Julie. On vlastně je to scénárista a režisér, takže je jasné, že se na tom podíval hlavně on, že nepotřeboval někoho, kdo by mu poradil, kdo by řekl, jak má tu scénu napsat a tak dále. Tady vám něco povím o Popelce. Vlastně Popelka je kouzelný muzikál, který máte fotku, kde si můžete vidět přímo z toho představení. Je vlastně připravován jako pohádkový příběh z období baroka. A vlastně každé si získá nadčasová variabilní scéna, kde tady můžete vidět vlastně ty busy, že jo, na tom kočáře, který mimochodem taky jede po ledě, to udělané na bruslích. Máte tam veškeré prvky pohádkové fantazie, diváci se vlastně mohou těšit na překrasné dobové kostýmy, i na tu světelnou kompozici a filmovou kompozici. Už tady vlastně jenom z té fotky je vidět, jak je to barevně nasvícené. Jinak celý ten film je doplněn filmovou animací a já bych vám s dovolením ještě pustila ukázku z tohoto muzikálu. Jo, tady právě můžete vidět ty kostýmy, vlastně vůbec jak ty herci se pohybují na těch bruslích, což je úplně fascinující. Můžete vzadu vidět vlastně ten kostel. Vidíte, jak je to nasvětlené, opravdu tam velký šaty herců. Jo, je to pohádkové, motýl tady. Jo, a teď vidíte celou tu scénu vlastně, které to všechno je. Yeah.